Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního dalšího videjka a dneska tu máme vlog z baráku, který je tam. Máme na hřiště. A tam si ukážem a tam něco půjdem dělat nějaký triky. Tak jo. Jdeme na to. Tak jo. Jdeme. Jo a mimochodem, to hřiště není to až daleko, počkej, já půjdu, tohle to bude lepší. Půjdu na zpátek, tam to bude lepší, to není tak daleko. Je to sice malý hřiště, ale ukážu vám něco na tyči. A bude to ke všemu sranda, protože ty tyče jsou mokrý. Takže to bude docela dost klouzat. Ale jinak, možná to bude to dobrý, možná. No. Ukážu vám jeden triček zanechte like a napište do komentářů, jestli se vám ten trik, který si ten trik umíte, jo. Takže pište do komentářů a jo, už jsem skoro toho hřiště. Asi takových, nevím, pár metrů to je. No ale už tam skoro jsme, takže pohoda. No, čekej. Jo, už jsme blízko toho hřiště. No tak už jsme tu. Počkej, ještě ne. Ale mimochodem tady máme hrušek a za tím hruškem už je to hřiště už. Já jdu jakože z kopečka, takže nepíšte do komentářů, že jdu nějak pomalu. Jo, už jsme tady. Okej. Koukejte. On tady je takový menší kolotoč. Je tady vidět? Není. Jo, je teď. A zatím kolotočem mám ještě houpačky, myslím. Jo. Čekaj, je to vidět? Jo, teď trochu. Jo, a mimochodem. Ten triček jsem chtěl ukázat. Vám. Tady na tom, hle. Ty tyči. Voj. A vidíte, jak je mokrá. Jo, takže to nebude až moc dobrý. Bude to docela klouzat. A ukážu vám pohled ze spoda, jo. Možná bude hustý. Pak vám ukážu to samý, ale bude to... Možná, no, ze strany to nebude bohužel, takže... Takže jo. Tak jdeme na ten trníček. A napište určitě, jestli umíte taky. A jinak není moc dobrý velký hřiště, ale vydržím to, je to tady vydržet. A chtěl bych ukázat ještě jeden triček. Jo? Tak jdeme na to. Tam mám, ukážu to na tom stejný zabrdlí. Ten začátek je stejný, ale... Tak to zachytíte. To bude asi takhle, ale... Sjedete? A jste... Moje je to hotový. Jo a mimochodem, tohle by možná byl dobrý vlog, pokud mi ho bude to. A jo a určitě nezapomeňte mě odebírat a rozklikněte ten zvoneček, až zazvoní.
Jo a mimochodem, tak už jdem asi na zpátek, nebo kam myslíte, že bychom mohli jít? Chci dokázat ještě, jak přeskakuju plot. Jestli někdy budu psát, že ne, ale já to vůbec přeskočím. Lidi, je to můj první vlog, takže já se snažím. A nepište jí, že jsem hroznej, jo, please, protože je to plný první vlog, co jsem kdy natáčel na YouTube. Jo, tak já vám ukážu z nějakého plotu, aby tam nebyly nějaký psy. Fuh, já se bojím. Ale už jenom vidím. Ale jak budu natáčet, to bude ten vlog, teda vlog, skákání přes plot. Jak natočím, já mu to dám asi na ležato. Bude to vidět? Tak jo. Jdu na to. Jo, jsem tu. Takhle. Jo, takhle to uděláte. A takhle to přeskakuje ploty. Jo, a jo. Takhle přeskakuju a jinak. Jinak napište do komentářů dneska do komentářů napište slovo Radek. Jo, sice to není žádný svátek nic, ale prosím, napište to slovo do komentářů. A to by pro dnešní vlog bylo asi vše. Takže čekejte, ať jsem vidět. Aj. Takže čus.